Teď tu máme pro účastníky rande naslepo hezký milostný vzkaz. Tady mu říkáme psychodráha. Na start jde všech 6 párů naraz a první 4 kompletní týmy, které překročí cílovou čáru, postupují dál. A jak to funguje, to vám vysvětlí náš vzorný milovník a bojovník Barsi. Už toho vrkání laskavě nechte, je mi z vás dvou hrdliček špatně. Jistě. Jdeme na psychodráhu. Popadněte první zametač, svezete se skok dolů. Když spadnete, tak jste amatéři, nikdo s vámi randit nebude. Přeskok na další zametač a na další rotačku, nic to není. Pak je tam poslední zametač, z něj na klouzačku sjezd dolů a přistání. Když budete oba na druhé straně, můžete se těšit na další kolo. Hodně štěstí ve vašem vztahu, ale něco vám řeknu, láska je na houby. Jeden den se držíte za ruce na zásnubním večírku bratránka Louisho, den na to vás opouští kvůli nějakému trumbarovi bez smyslu pro humor a bez gelu ve vlasech. Někdy mám pocit, že mi srdce puká i 20krát denně. Končím. Jdu jí nahrát nějakou hudbu. Když to bude o lásce, třeba mě zas bude chtít. Je mi líto, když slyším, že má Barsi smůlu v lásce. Mně taky, ale vím, co ho rozveselí, až začnou padat soutěžící. Ano, to rozveselí každého. Vraťme se zpátky na trať a podívejme se, jak se vede našim párům. Srdce mi buší dost rychle, přímo to cítím. Moje srdce taky. Opravdu mi buší jako o závod. Tohle vám musí zvednout tep, nebo v případě malého chlapíka hormonální hladinu. Vypadalo to na dešť, ale snad ne. Pan Dokonalý a Amy ve vášnivé konverzaci. Dnešní téma je počasí. Já to nedokážu. No tak, no tak. Nechce se babička rozejít? Já vím, že to dokážu. Dokážu dělat věci na zemi. Kdybych byla na zemi, dokážu, co chci. Tak nějak zařiď, aby ses dostala na zem. Ano, na zem, a babička to na své malém skútru všechno zvládne. Zvládneš to, si drsná holka. Studenti se připravují na večerní směnu. Je čas rozloučit se s dalšími dvěma páry. 6 je na startu a v cíli budou jenom 4. Dobrý postřeh, Vaneso, a přiznávám, že tentokrát budeme chtít v cíli kompletní páry. Siréna znamená před, ninja Markus jde první. A do vody i s otočkou. Studentka Sára objímá rameno zametače, ale nedočkala se vstřícného gesta. To je moje holka. A běž chránit její čest na zametač. Teď to zkouší student, drží se křečovitě. Skvěle. Pan Dokonalý teď dává divákům to, co chtějí, sebe. Padl přímo na studenta. Nešlápl kam neměl? To se na prvním rande stál. Ne, žádný strach. Budu tě potřebovat, až se dostanu na konec. No bez urážky, ale teď má dost starostí sám se sebou. Není čas lízat si rány. Student zvyšuje svůj náskok, celou skupinu nechává za sebou. Samurajka Natali si teď zkouší jízdu na zametači. Ani nestačila nic říct. Malý chlapík nám vyrostl, drží se pevně zametače. Paráda, jde ti to skvěle! Toho se dobře drž, malá dámo. A co dělá student? Jeho partnerka je nadšená. Jak se mi mohla zout bota? Vypadá to, že má lepší vztah s vlastní obuví. První na klouzačce. Lásku, nemůžeš uspěchat. Teď babičin chlapeček doprovází přes ulici zametač a setkává se s malým chlapíkem, který od vítězství ve Zlatém dolu hodně vyrostl. Ale ještě mu zbývá jeden krok k dospělosti. Pozor! Zekery, na téhle trati se z tebe stane chlap. Teď hned, cenzura musí zakročit. Běž, Zeku! Nevím, jestli televize smí ukazovat pohlavní dospívání. To byl ale ošklivý pád. Jsem moc malá a mám strach. Dokážeš to, Amy. Když na parťáka uděláš dojem, můžeš ho masírovat. Ne, nejdu tam. Obětuje se studentka Sára pro partnera? Obětuje. Vždyť to říkám. Má pravdu, lepší je nedělat vůbec nic. Babičin chlapeček vyřešil problém. Ninja Markus? Zákeřná voda útočí. 4 postupová místa stále volná. Nezapomeňte, tentokrát se do cíle musí dostat oba. Amy bezpečně na tyči. Amy se teď snaží za celý tým. A ošklivě padá. Pastorova dcera se veze na ramenu zametače. Výborně. Amen, sestro. Buddhista povzbuzuje čakry své partnerky. Třeba dosáhne karmy. Nebo se naučí pokoře. Promiň, málem jsem tě praštil. To je dobrý. Co si to tam šeptáte, hrdličky? Student se snaží. Tohle nebyl moc dobrý nápad. A už testuje klouzačku. Podívejte, první úspěšný pokus. Do cíle ale musí oba. To znamená, že jeho partnerka bude muset přidat. Pan Dokonalý opouští Amy, jde za zametačem. Šťastný zametač. Takhle se to dělá. Buddhista asi našel nového boha. Podívejte, on to fakt dokáže. Tak jako ti zlomil srdce. Znovu ukazuje, proč má přezdívku pan Dokonalý. Na téhle překážce ještě nespadnul. Už jen na poslední překážce, blíží se ke klouzačce. Jen neudělat chybu. Amy z něj musí být hotová. Dokonalý výkon od pana Dokonalého. To by mělo inspirovat Amy. Nemůžete to zvednout? Aby to konečně zkusila. Studentka Sára se snaží, aby byli prvním kompletním týmem v cíli. Hlavu budeš potřebovat. Sáro, prima! Dobrá práce, Sáro. Miluji tě a jdu si pro tebe. Co? To bylo dnes naše první miluji tě. Asi se moc praštila do hlavy. Jo, můj táta se třeba nikdy pořádně do hlavy nepraštil, to je ten rozdíl.
Babičin chlapeček je vepředu a lehce u toho kope nožičkami. Padá na klouzačku. A babičin chlapeček je doma. Teď už jen potřebuje. Jak se na to dostanu? Aby si babička vzpomněla, kde je. Pořád nemáme v cíli celý pár. Někteří soutěžící se hodně snaží, ale do cíle mají daleko. Za to Amy? Já věděla, že budu poslední. Ještě ani nezačala. Co motivační slovo od pana dokonalého? No, nic moc. Jenom povzdech, ale to Amy stačilo. Já jsem to zvládla! Jo, výborně, Amy! O kus dál vepředu jede na zametači naše studentka. Její partner ji decentně povzbuzuje. Zaber! Jo, a to byla ukázka skvělé týmové práce. Studenti obsadili první postupové místo. A je tu další obětí. Johne, máme tu dopravní zácpu na druhé rotačce. Co to pan dokonalý dělá? Podívejte se! Amy, probojuj se sem! Kus si mě vezmi! Johne, čí jsou to ruce? To je rozptylování! Ano, a důvod, proč jsi pozadu? Rozptyluješ mě! Samurajka Natalie v sobě našla duševní rovnováhu, aby nemusela myslet na Jeremyho břicho a už jede! Jo, a povedlo se. Teď už mají dva týmy na druhé straně aspoň jednoho. Pastorova dcera s buddhistou a malý chlapík s malou dámou. Wow! Nezvykl si, že má větší ruce. Malá dáma, jejda! A už je z ní malá mořská víla. Jeden pád za druhý a jasně na nich vidíme, že drtivá porážka není žádná legrace. Amy, musíš už jít, nebo nás vyřadí. Amy se chce přidat k panu dokonalému, už ji nerozptiluje. Připravit, skok! Oh. Pro pána, to nebyla dobrá rada. Hezký, Markusi! Ninja se blíží k cíli. To dokážeš! Zvláštní přístup, tradiční ninjovský sjezd po břiše a už jsou v dalším kole. Zbývají už jen dva páry. Pastorova dcera s modlitbou vpřed. Zakončeno úspěšným přistáním. Teď budeme čekat, až se k ní na cestě k osvícení přidá i buddhista. Dělej, Čede, naučím tě nové mantry. Naučí ho mantry. No, buddhistovi to nevyšlo. Moc ne, mantra nebude. Řekni mi kdy. Jasně, řeknu ti kdy. Špatné načasování. Možná je sexy, ale chytrý moc ne. Chceš i mozek? Co jsi dělal? Je, už je po líbánkách. Buddhista reinkarnován k dalšímu pokusu. Ty to dokážeš, čekám tu na tebe, pojď. A už jede. Běž. Buddhista a pastorova dcera postupují. Vyznává jí lásku a pokleká na koleno. Zbývá jediné postupové místo a bojují o ně tři páry. Do toho, snažte se a zaručuju vám, že máte druhé rande jisté. Ano, za každým malým chlapíkem je malá dáma, která jde příkladem. Už se připravuje na klouzačce, přistála měkce. Polovina týmu v cíli. Babičin chlapeček čeká na babičku. Amy, makej! Zatímco pan dokonalý... Běž! ...se dál pokouší udržet vztah. Babička už měla dávno spát. Můžeš teď hned! No, byla úplně mimo. A tím pádem má prostor malý chlapík, připraven naplnit svůj osud. Ano, tohle nám všem udělalo radost, Johne. Další krok do dospělosti. Hele, s tímhle opatrně, je to rodinný pořád. Já tady radši zůstanu. Ano, má o čem přemýšlet. Máme tu čtyři páry, které postupují do dalšího kola. Blahopřeju vám! Další krok na cestě k lásce tedy udělali studenti Bevan a Sara, samurajsko-ninžovský pár Natalie a Markus, pastorova dcera Ashley a buddhista Chet. Nakrmte vnitřního budu! A malý chlapík a jeho malá dáma Zekery a Elena. Takže si, milí diváci, načněte další krabici džusu a sledujte dál náš speciál Drtivé porážky Rande na slepo. Drtivá porážka pokračuje, speciál nazvaný Rande na slepo je v plném proudu. Láska kvete všude kolem. Johne, posloucháš mě? Počkej chviličku, Johne, dívám se na seriál. Ano, ale jsme v televizi. Johne, po všech těch řečech o lásce jsem zatoužil vidět dnešní epizodu ve znamení Amora. Graciela nám brzy řekne, kdo je otcem dítěte. Bude to Juan Padato nebo El Grande Coolissimo? Es el hijo de Bellissimo. Co? Nechápu, proč není Padátovo. Podívej, jak je mu podobné. Nemáš to lehký. Ta Graciela je kočka, co? Takže zpátky k našemu seriálu. Čtyři milenecké páry stále mohou doufat, že brzy vezmou do náruče $100,000. Jsou to naši studenti Bevan a Sara, samurajka Natalie a ninja Markus, pastorova dcera Ashley a buddhista Chet a malý chlapík a jeho dáma Zekery a Elena. Těžko bychom hledali lepší místo na pokračování milostného románku našich dvojic než Skamenělý les. Bájný kraj plný kouzel a nebezpečí. Hlavně nebezpečí. Podívejme se, jakou cestou se budou ubírat naše dvojice přes zrádný skamenělý les.
Dobrodružství začíná na drtivé lanovce. Pak se budou naši nešťastní milenci muset vyhýbat roztočeným větvím oživlých stromů. Následuje skok do koupele lásky. Při přeskoku na plošinu dávejte pozor na lesní skřídky. Chce-li dvojice postoupit do zóny drtivé porážky, musí se do cíle dostat oba. V každém kole dostane pár lístek na cestu do zóny drtivé porážky. Není v té koupeli pěna pro batolata? Vždycky vnímám vyrážku. Ošklivou a nebezpečnou vyrážku. Nepříjemné. Dobře, pojďme do skamenělého lesa, kde buddhista ukazuje pastorově dceři, jak si uvolnit klouby. Zatímco studenti provádějí analytický rozbor trati. Nuda. V tom visu budeš potřebovat balanc. A ještě si vymýšlí slova. Samurajka s ninjou jako vždy pozorně sledují okolí. Malá dáma se připravuje. Jsem nervózní. Jasně, že si. Tvůj partner je tak malý, že se zdá, že je daleko. Naši partneři se v této chvíli už navzájem dobře znají. Docela mě to řeže do ohryzku. Možná až moc. Ty máš ohryzek? Teď bude start, Johnny, a chystá se pro tebe malé překvapení. Vyzbrojil jsem naše skřídky děli na konfety vlastní výroby. Štěstí soutěžících by bez konfet nebylo dokonalé. Zjistil jsem, že mý sousedé ani státní návladní z konfetra dost nemají. Ale jinak to jsou skvělé zbraně, jen s nimi nesmíte na nikoho mířit. A musíte je pevně držet v ruce. Podívej, Johnny, to je nádhera, takhle se to má dělat. Jdeme na to, přátelé. Počkej na sirénu, ne? Jo, čekáme. Vědí, že ten výstřel znamenal start? Nebudeme se šťourat v pravidlech, Johnny. Dnes jsou nejdůležitější pocity. Lásk mi vhání slzy do očí. Ten skamenilý les je tak úžasný. Díky, Vaneso, jsem rád, že mi někdo rozumí. Já... Ano, ale vypadá to, že ji to dost trápí. Já z toho budu brečet. Jo, přece jen pustíme sirénu. No jistě. A necháme Vanesu, aby se dala dohromady. Nádhera. To byl fofr. A teď už je tu siréna. První kolo se rozjíždí, i když soutěžící ještě pořád váhají. Buddhista ještě váhá a už je tam. Oh, ninja neměl takové štěstí. Tak kdo půjde další? Pozor, studenti si techniku dobře promysleli. A to se jim vyplatilo, kdo by to byl řek. Dobrý, Ashley. Buddhista povzbuzuje pastorovu dceru. Tady budou potřebovat víc než duševní pouto. No ne, bezplatná masáž muzika. Au, malý chlapík zkouší poprvé lanovku. Už jsi skoro tam! Nejsi! Blahopřeju vám! Tohle by se mělo říkat při slavnostních příležitostech. Teď přeletěl propast student. Tomuhle páru se daří. Sára jde první, ale říkám si, jestli si další překážku dobře prostudovala. Dej pozor na zadek! Dobrá rada, ale jak dávat pozor na místo, kam si nevidíš? Bevan by se měl poučit z chyby, kterou udělala jeho partnerka. Není na tom nejlíp. Je dole. Ano, dobrý postřeh. Taky bych jednou chtěl mít takový. Jo, to je. Malá dáma je na lanovce. Zase to nevyšlo. Buddhista inspiruje pastorovu dceru. Ashley! Tímhle poklekem dodává své partnerce odvahu. Dokážu to. Magický poklek bude s tebou. Už přistála, Johnny. Poklek pomůže těm, kdo si pomůžou sami. Čede, už to máme v kapse. Jen kdyby buddhista uměl chodit po vodě. Samurajsko-ninjovský pár se konečně pohne. Je na čase, skřídkové už mají roupy. Křídla na steč. Studentka Sára by se mohla stát terčem jejich konfetového útoku. Máš na to, Sáro! Má tu překážku nastudovanou. A vidíte, že se to vyplatilo. Kdo by to byl řek? Tak vypustte skřídky. První pravidlo, nesmíte je naštvat, jinak vás postříkají. Pár. Druhé pravidlo? To je ono, Sáro. Bevne, jaký z toho máš pocit? Jsem na ní pyšný. A bude pyšnější, jestli jeho partnerka postoupí na plošinu. Au, dotkla se. Bohužel pravidlo zní, že na ní musíte přistát. A malá dáma má pořád problém pohnout se ze startu. Pastorova dcera pokračuje v misijní cestě a s ní je tu znovu studentka. Podívejte, dvě soutěžící v koupeli lásky. Naše skřídkové budou mít co dělat. Tu pěnu z nich nic nedostane, Johnny. Prý jsou skřídci hodní. Ale za ty hodné si účtují víc. Studentka si narazila hlavu a v koupeli lásky přistála samurajka. To je koupel nevraživosti. Pozor, už kropí. Zákezní skřeti. Zajímavá práce nohou a v koupeli lásky přistál ninja. Jsou v čele oba, ale to nic neznamená, dokud nebudou na druhé straně. Nadvláda samurajsko-ninjovské dynastie byla krátká. Přidává se student Bevan. Netlač se na mě. Promiň, šlapeš mi na hlavu. Pardon, zmáčkla jsem. Plácej se tam jak holící pěně. Studentka se kolem příliš nerozhlíží. Bude to chtít ještě další analýzy. Tohle nevyšlo. Malý chlapík nám hezky roste, už je v koupeli lásky. Třeba se odsud konečně odrazí do dospělosti. Skočil moc bez.
Studentce Sáře se v koupeli lásky asi líbí. Hned vedle ní je ale samurajka. Tyhle dva páry bojují o prvenství už od rána. Samurajka se odráží. Podívejte, jak rychle umí zmizet. Skřítkové jim tu lásku nějak neusnadňují. Kropí je proudem pěny pro batolata. Ninja Markus předvádí dokonalý výcvik. Markusy! Stačí dostat do cíle Natali a postupuj. Ano, ale mezi ně se snaží vmáčknout student. Paráda! A nedokázal to ubrzdit, sjel až na trávu. Když se sem dostane Sára, oba dva postupují do finále a budou bojovat o výhru $100,000. Pastorova dcera hledá v koupeli lásky klid k modlitbě. Běž, čede! Ale její parťák na téhle překážce 3x spadnul. 4x. Bojuj! Asi by na něj neměla čekat. Vrátila se samurajka. Musíme postoupit do finále. Bojuj, 100,000, Natali, je to na tobě. Je to na mě. Bojovná slova od pastorovy dcery. Tak kdo se pohne z místa? Samurajka, ninja je v cíli. A samurajsko-ninjovský pár postupuje do finále. Tak to mi neudělali radost. Snaž se najít v srdci odpuštění, pastorova dcero. Buď jako vaši soupeři dobří v umění války i v umění lásky. Ještě jeden pár musí dojít na konec z kamenělého lesa, aby se dostal do finále a měl šanci na 100,000. Kdo to bude? Dozvíte se už za chvíli. Sledujete drtivou porážku. Dnes ráno jsme vypustili na trať účastníky rande na slepo a ty páry, které nám ještě zbyly, sledujeme při překonávání kamenného lesa, který dělá čest svému jménu. Tak, přišli sem 4, odejdou jen 2. A jeden z těchto dvou párů může klidně sedět. Z prvního kola z kamenělého lesa postoupil samurajsko-ninjovský pár. Je u nich Vanessa Lešejová. Tak jak se vám zatím randí? Nádhera a s každým úspěchem je to lepší. Paráda. Jsem moc šťastná. To je milé. Kéž bych se taky zamiloval na dráze, i když náš vztah je hezký, Johne. Jo, díky. Třeba se zamilujeme. Umíš hezky motivovat. Jestli... Půjdem na večeři. Vyhrajem, koupím ti, co si budeš přát. Všechno je tak romantické. Všichni se musíte dostat na druhou stranu. Proč musí tenhle student...